Použitá pásová pila na kov české značky Bomar typ STG 260DG je stabilní pila na dělení kovů s prořezem materiálu až 260 mm při kolmém řezu. Rozevření svěráku je možné na 410 mm. Pila má přesné tvrdokovové vedení pilového pásu. Pás má rozměry 3800 x 27 x 09 mm. Rameno pily se zvedá pneumaticko-hydraulicky. Je možné jej natočit do úhlu až 60 stupňů vlevo a 60 stupňů vpravo. Ovládání je umístěno na podstavci. Pila je vybavena chlazením.